Tak, dobrý den. Dneska si povíme něco k otázce, kterou jsem dostal, a otázka byla celkem jednoduchá. Jak spolehlivě baterii zničit? A jako jedním způsobem, který jako je docela spolehlivý, je u různých šetřílků, kteří si koupí sice auto, který potřebuje dieselový auto, který potřebuje silnou baterii, ale pak je jim líto peněz za baterku a hledají co nejlevnější baterii, takže jsou schopni třeba do auta, který potřebuje 70 baterku, namontovat 44. Ano, ta baterie tam nastartuje, ta baterie tam chvíli bude fungovat, ale nebude to nadlouho. To je jeden způsob. Druhý způsob, o tom už jsme se asi bavili, to je v podstatě absence údržby baterie. Pokud baterii nebudu hlídat, nebudu ji udržovat nabitou, tak samozřejmě budu radikálně zkracovat její životnost a může dojít k tomu, že často tyhle ty baterky potom nejsou schopny přežít ani dvouletou záruku. A třetí způsob potom je v podstatě nedodržení bezpečnostních předpisů, bezpečnostních stanovení, která jsou u baterek, a tento způsob je teda vyloženě nebezpečný. Může se stát, že nedopatřením zkratuju póly, může lehce dojít k výbuchu baterky, dokonce poškození nejenom věcí, ale i zdraví. Viděl jsem člověka po výbuchu baterky 140 Ah, na obličeji měl 65 stehů. Naštěstí oči to nepostihlo, takže ten zrak nebyl poškozený. Dalším způsobem je, jaký spolehlivě zničit. Dávejte si pozor na to, kam tu baterku pokládáte, dávejte si i pozor na to, když ji montujete do auta, aby ta část kastlíku, na který baterka leží, byla čistá, nebyly tam nečistoty, protože ten plast je poměrně měkký a stačí potom ostrý hrot, který prorazí dno, v ten moment vám elektrolyt vyteče a baterka je zničená. A nejenom baterka, pokud se to stane v autě, tak těch škod může být víc. No a v neposlední řadě je to pád baterky, náraz baterky. Zase může dojít ke škodám, které nemusí být zrovna malé. Posledním asi důvodem, jak zničit baterku, je použít baterku, která na aplikace, na které není určená. To se dost často stává u baterií startovacích, které jsou používány různě pro karavany, pro obytná auta, kam ve skutečnosti patří ty baterky, takzvaně polotrakční, které jsou trošku jinak konstrukčně upravené a snáší více cyklické namáhání než startovací baterie. To je asi všechno.